Příběh služebnice je nejslavnější román kanadské prozaičky Margaret Atwoodové, která ve své zemi platí za první dámu literatury. Navíc byla dlouhá léta předsedkyní kanadského penklubu, fungovala v kanadské odbočce Amnesty International a kanadský penklub ji také nominuje dlouhá léta na Nobelovu cenu za literaturu. Její román z roku 1988 se odehrává v naší době, ačkoliv v čase, v kterých knížku psala, to byla samozřejmě blízká budoucnost. Jeho zápletku tvoří fungování klerofašistického režimu, který má velké potíže s porodností a proto přinutil zbytek plodných žen sloužit režimu jako určité nosnice, které je ovšem třeba nejdříve převychovat v totalitním červeném středisku a poté totálně nasadit do domovů politických špiček tohoto režimu, kde mají plnit jednu jedinou roli, být oplodněny. Ačkoliv to zdánlivě vypadá, že jsou hýčkány, žádná výhoda to není, jak poznává i Fredova, což je umělé jméno pro jednu takovou dívku, nebo spíše 30-letou ženu, která oplývá tou vlastností, že je plodná. Je nasazena do vilky předního představitele režimu a svým vnitřním hlasem komentuje pocity z tohoto totálního nasazení. Jak asi vycítíme, jde o podobný typ literatury, jakou psali například George Orwell, Aldous Huxley nebo Ray Bradbury. Autorka ráda koná výlety do science fiction, i když toto je spíš případ takzvané antiutopické literatury. Té literatury, která nám ukazuje, že i v různých politických režimech jsou si opět někteří lidé rovnější a když se kácí lesk, tak létají třísky, což Fredova pozná na vlastní kůži. Tento román, velmi významný pro kanadskou literaturu, protože opět dokumentuje autorčinu hledání ženského hlasu v zoufalé situaci, kdy si svou vnitřní silou uvědomuje Fredova schopnost přežít navzdory všem nepříznivým podmínkám, byl svého času sfilmován Folkrem Schlendorfem podle scénáře britského dramatika Harolda Pintera. Film se uváděl i u nás svého času a oproti knížce je jeho vyznění o trochu optimističtější. Knížka Příběh služebnice, kterou vydalo nakladatelství BB Art, má mnohem temnější závěr a bude jistě zajímavé poznat rozdíly oproti tomuto slavnému filmu.